že vlastně člověk, jako my herci to máme tak, že v den premiéry je člověk strašně šťastný, jo, protože po 3 měsících dřiny, nervů, prostě to vyleze ven a všechno může člověk hodit za hlavu a vlastně nemá v tu chvíli žádný starosti a jakoby všichni mu tleskají, všichni říkají, jak byl skvělý a slaví se. No. A v ten den té naší premiéry vlastně přišla tahleta zpráva, co se stalo. A v tu chvíli se tam ta atmosféra absolutně změnila, protože prostě najednou všichni zjistili, že je to vlastně úplně jedno, protože máme jako premiéru, novou věc, jako co to je, prostě 4 premiéry za rok a já nevím, a já jako spíš jsem byla překvapená těma prostě svýma pocitama, který mě k tomu tak jako celou dobu vlastně přicházely, odcházely, měla jsem to pořád v hlavě. Vždycky jsem si na to vzpomněla. V důležitých svých momentech jsem si vlastně najednou uvědomila, jako, že prostě ten život je takový jako zvláštní, těžký, silný.